Na začátku neměli nic. Převlékli se za manažery, nechali postavit falešný hypermarket a všechny oklamali. Otevřte zábradlí a já se s vámi. Tisíce lidí uvěřili, že si splní svůj sen. A naši podvodníci dostali strach. Ale nestačili utéct. Český sen je první česká filmová reality show. Přijďte a dozvíte se, proč to udělat.